Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politik, ex-minister, ex-velvyslanec, pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, já vás tady u nás vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer. Já doufám, že se slyšíme dobře, já vás slyším dobře, protože dneska, vážení přátelé, nejzní pan Jaroslav Bašta u mě ve studiu, ale máme to po Skypeu, takže věřím, že nám bude přenos fungovat. Zatím to funguje. Zatím to funguje, ano. V první řadě, vy jste byl dlouho velvyslancem v Ruské federaci, takže znáte podmínky v tom Rusku i zajímáte se o politiku. My ano. Jsme se nedávno dozvěděli o tom, že se na popud Vladimíra Putina změnila ruská ústava, což vedlo k demisi vlády Medvěděva, premiéra Medvěděva, a byla znova zvolena vláda, kdy se premiérem stal dosud nám, tady v České republice neznámý pan Mišustin. A přitom zůstaly ty nejdůležitější pozice ministerské zachovány, to znamená ministr zahraničí Sergej Lavrov a minister obrany Sergej Šojgu. Pane Bašto, mohl byste trochu osvětlit, proč Vladimír Putin k tomuto kroku ke změně té ústavy sáhl a co to bude pro politiku Ruské federace znamenat? Mohl, ale jenom na začátku bych vás trochu opravil, upřesnil to. Vladimír Putin při tom svém projevu o stavu federace řekl, že chystá změnu ústavy. A řekl, v jakých bodech to bude. A na to reagoval Medvěděv, tehdejší předseda vlády, tím, že i se svou vládou podal demisi. Takže momentální situace je taková, že Vladimír Putin seznámil veřejnost i poslance s těmi připravovanými změnami ústavy, ale teď na setkání té ústavní komise, která to projednávala, tak řekl, že na jaře budou tyto změny ústavy přijaty všelidovým referendem. Aha, takhle, ano. Takže jo, a já bych se pokusil jenom stručně z toho vytáhnout ty nejdůležitější záležitosti. Ano, ano. Ono vám to pak osvětlí a posluchačům taky, proč třeba došlo k demisi té vlády. A když tak se trochu zmíním i o novém premiérovi. Takže za prvé teda změna ústavy se připravuje minimálně 2 roky. Poprvé před 2 roky o tom nikoliv tedy prezident Vladimír Putin, ale předseda ústavního soudu řekl, že ústava by se měla změnit především z hlediska sociálního. Protože upozornil na to, že pokud se budou ty nůžky takhle rozevírat, tak hrozí opakování roku 1917. To bylo takové jako předtím a pak se o tom dlouho nemluvilo, až s tím přišel prezident Putin na tom setkání, kdy tam teda byli všichni poslanci, představitelé regionu a ti další. Takže základní změna ústavy je v tom, že bude poněkud oslabeno postavení prezidenta ve prospěch parlamentu. A zároveň vznikne státní rada, která tyhle záležitosti bude koordinovat. To je první důležitý moment. Druhý, stejně důležitý, je to, že podle návrhu této nové ústavy
ruské zákony budou nadřazeny mezinárodním smlouvám. Hmm. To znamená, v okamžiku, kdyby nějaká mezinárodní smlouva se dostala do rozporu s ruským zákonodatelstvím, tak ruské zákony budou mít přednost. A třetí věc, a ta souvisí právě s tou demisí té vlády, napříště podle nové ústavy nebude smět být nejenom ve vládě, ale ani v parlamentu, ani v regionálních administrativách a další, žádný člověk, který bude mít buď občanství druhého státu, anebo bude mít v tom státu povolen dlouhodobý pobyt. A ono to dokonce vypadá tak, že jak jsem tak na to koukal, že prostě bude stačit, pokud bude mít třeba vízum na 2 roky a už to bude v rozporu s tím požadavkem na to, aby to byl, aby ten člověk byl pevně spojen se svou vlastí a nikoli s někým jiným venku. Proto já očekávám, že z těch 2 důvodů, to znamená z důvodu toho dvojího občanství a nadřazenosti ruských zákonů nad mezinárodními smlouvami, se samozřejmě zejména v našich novinách a televizi ozve ohromný řev. Už se ozval, tak právě. A já se teď nejsem si jistý, pane Bašto, a neměl právě pan Medvěděv, premiér bývalý, 2 občanství? Ne, ale spousta jiných je měla a hlavně ono to tam ještě bývá tak, že někdy nemá to 2. občanství ten politik, ale třeba jeho děti, že jo. A to je to jako napříště také nebude. Já si myslím, že to je správné, že bychom si měli taky souhlasit s tím, protože my máme třeba ve Senátu máme pana Dinsbíra, který má kromě českého i americké občanství. Myslím, že i paní Válková má 2 občanství, německé a české. Takže já si myslím, že to je krok správným směrem, nemyslíte? No a navíc jako tam proti tomu obecnému trendu jde ta nadřazenost těch ruských zákonů, že jo? Jako, když to budete sledovat, ono to má tuhle logiku. Jinak to posílení role parlamentu je docela důležité, stejně tak jako vznik té státní rady, ale to je jako já, když jsem dostal tuhle první otázku, co si o tom myslím, tak na rozdíl od všech, kteří říkali, že je to snaha Vladimíra Putina zajistit si možnost být u vlády i po tom roce 2024, kdy mu skončí současný prezidentský mandát, tak naopak já si myslím, že je to krok, který má zajistit fungování Ruska po Putinovi. Po té, co on skončí. A protože se mu nepovedlo vychovat rovnocenného nástupce, má na to ještě čas, ale přeci jenom, tak možná proto se ta odpovědnost rozděluje jako způsobem, který je obvyklý v demokratických zemích. Že se více posiluje role parlamentu oproti hlavě státu. Já jsem se taky dočetl, že ta stará ústava, která ještě platí, ta ruská, takže ta umožňovala tomu prezidentovi, už se to tady stalo, že byl Vladimír Putin ve 2 volební období, pak 1 volební období byl prezidentem právě Medvěděv a pak zase zvolili občani prezidentem Vladimíra Putina, takže prý
v této ústavě by mělo být i zakotveno, že nemůže už být po dvou volebních obdobích ten prezident i s přestávkou jednoho volebního období znovu zvolen prezidentem. Je to tak, nebo jsem se špatně to četl? Já teď taky přesně nevím, ale mám pocit, že právě to oslabování té role prezidenta je v tomhle. Tady se tady psali taky ti rusofobové, že samozřejmě prezident Putin ví, že nemá zástupce a že nechtěl, aby se tam dostal právě Medvěděv, který je představitelem těch oligarchů nebo nápomocný těm oligarchům. A takže se chystá právě v té pozici té rady nějaké vlády ovlivňovat tu politiku i po tom, co nebude ve funkci prezidenta. Já jsem si myslel, že to je naopak, ale ptám se vás, jak to vidíte vy? No, tam jako oni nepostřehli, ti, kteří spekulují tímhle způsobem, tak nepostřehli jednu základní věc, že přestože Dmitrij Medvěděv opustil post premiéra, který v Rusku ovšem zodpovídá především za ekonomickou oblast, a tak to neznamenalo jeho degradaci, naopak tím, že se stal předsedou Bezpečnostní rady, ano, rady státu, tak se vlastně stal viceprezidentem, faktickým viceprezidentem, protože formálně ho Rusko nemá. Ale takhle to je a je podle mého názoru velmi pravděpodobné, že Putinovým nástupcem bude zase Medvěděv, ale protože si je vědom mimo jiné toho, že v některých případech je možná až příliš se rychle rozhoduje, v jiných zase toleruje věci, které by současný prezident netoleroval, tak ho chce mít jednak pod kontrolou parlamentu a pak té rady. Ta rada mimo jiné bude také znamenat jednu věc, která v Rusku taky není úplně samozřejmá, posílí se role politických stran. Vy jste tady říkal, že ta ústava bude předložena veřejnosti, já jsem si to potom uvědomil, že to tam taky opravdu psali, a že bude podléhne celostátnímu nebo celofederálnímu hlasování v referendu. Znamená to, že na rozdíl od České republiky má Rusko ve svých zákonech zakotven institut všeobecného referenda? Samozřejmě. A má to od samého začátku, ještě od doby Sovětského svazu, od Gorbačova, kdy jako ten institut toho referenda byl ještě několikrát použit a jako teď se o tom bude hlasovat znova právě o těch změnách ústavy. Já jsem zapomněl ještě na jednu důležitou věc, ta nová ústava bude občanům Ruské federace garantovat sociální práva. Mimo jiné v ní bude zakotveno to, co tam není, co třeba ale my máme, jako růst důchodů a podobné záležitosti. Takže ona bude zdůrazňovat i ty sociální prvky. Takže by tady pořád ti sluníčkáři a mainstream útočí na Ruskou federaci, jak je to nedemokratický systém, a já teďka sleduji v posledním tom vývoji těch posledních měsíců, že v podstatě tam je mnohem více demokratických prvků zakotvených v zákonech, než tady máme u nás, protože u nás se už od samého začátku vzniku samostatné republiky
hovoří o referendu, máme to konec konců i v ústavě, ale ten poslanecký a sněmovní zákon, teda senátní zákon o referendu zatím nemáme a vůbec nevypadá, že by jsme ho měli, protože to, co vypracoval pan senátor za sociální demokracii Dienstbier, tak to nebylo, to nebyly podmínky k referendu, ale to bylo naprosto směšné, protože jsme nesměli podle těch podmínek hlasovat o těch důležitých záležitostech, o kterých by měli lidé rozhodovat. Jak vy to vidíte, pane Bašto? No, hlavní věc, kterou tam vidím, a to je ten rozdíl, na kterém se vlastně bude vyvíjet budoucnost jak Evropské unie, tak naší republiky na jedné straně a Ruské federace a třeba Maďarska na straně druhé a Polska, abych to k tomu dodal, tak oni směřují k formální nezávislosti národního státu. Zatímco my naopak máme tendence ten národní stát rozpustit. Ano, ano. Jo? A to je prostě ten rozdíl v tom trendu a já mám takový pocit, že na konci toho vývoje oni budou mít daleko větší šanci na přežití než my. No samozřejmě, protože jestliže si do ústavy zakomponují nadřazenost ruských zákonů nad zákony třeba evropskými nebo jinými dalšími, no tak to je posílení národního státu jako hrom, ano, ano. Na rozdíl a stejně, od nás. Když my naopak máme pravý opak, že ano, Lisabonskou smlouvu. Zákony a nařízení Evropské unie jsou nadřazeny naše. Ano, ano, ano. Je tam vidět právě podle současných poslanců a to napříč politickými stranami, protože to tvrdí nejenom SPD, ale tvrdí to i poslanci KSČM, tvrdí to i poslanci ANO, tak konec konců to potvrdili i Piráti, že až 80% přijímaných zákonů jsou de facto diktátem Bruselu, kde nám nezbýde ano. Nic jiného, než to odkývat. A to je... Když na to poukázal Václav Klaus mladší, tak ho vyloučili z ODS. ODS, přesně tak. Pane Bašto, myslíte si, že ta změna té ústavy, změna toho v podstatě toho prezidentského systému na parlamentní. On se... to nebude, ale budou posíleny parlamentní prvky. Jistě. Jako i podle té ústavy pod prezidenta bude i nadále, budou i nadále spadat silové rezorty. Což teda v Rusku znamená nejenom vnitro, obranu, služby, zahraničí, ale tam mají své ministerstvo také hasiči, že jo, to se jmenuje Ministerstvo pro mimořádné situace. Takže takhle, ono se tam, já jsem tady čet tady u nás v mainstreamu, že to v podstatě znamená, že se od toho plného prezidentského systému ten vliv prezidenta touto ústavou by měl oslabit a víc prostoru a pravomoci dát právě tomu parlamentu. A také té státní radě, která momentálně funguje v podstatě neoficiálně, jako na základě jakéhosi zvykového práva. A tam to zase bude prostor pro politické strany. Myslíte si, nebo jak hodnotíte až přímo, protože já předpokládám, že v tom referendu uspějou s tou změnou ústavy, hlavně proto, že tam zakotvují ten institut sociálního státu. Ano. Tak předpokládám, že ten, tak jaký podle vás to bude mít vliv na geopolitiku Ruska? Jestli se tam něco změní?
budou jako zajistí se tím mimo jiné to, že kdyby se do čela Ruské federace náhodou dostal někdo, kdo by byl podobný třeba Borisi Jelcinovi, takže jako nebude mít šanci něco zkazit. Bude pod větší kontrolou, jasné. Víme o tom, že Rusko má podepsanou rámcovou smlouvu s Čínou. Teď se chystá opravdu důkladně nová smlouva o nejenom o hospodářské, ale i vojenské pomoci. A myslíte si, že ty změny ústavy to neoddálí, protože já jsem četl článek nějakého ruského vojenského analytika, který tvrdil, že pokud by se Rusko s Čínou už jej nepropojilo jak vojensky, tak hospodářsky, takže by do roku 28 mohlo čelit napadení ze strany Spojených států a NATO v roce 28. Zaprvé já bych v tomhle věřil Vladimíru Putinovi, který právě při tom zásadním vystoupení řekl, že o svoji bezpečnost se Ruská federace obávat nemusí, protože má desetiletý technologický náskok v těch raketách a v těch dalších záležitostech před všemi i před Spojenými státy. To je první moment. Druhý moment, který je samozřejmě, že kvůli politice Spojených států a Evropské unie je Rusko v podstatě nuceno kooperovat s Čínou. Což já dlouhodobě tvrdím, že to není ani v zájmu našem, ani v zájmu Ruska samotného, ale prostě už se stalo a těžko se s tím dá něco dělat. Tak ono v rámci té geopolitiky a hlavně té bezpečnosti té Ruské federace, jim asi těm Rusům nic jiného nezbývá, nemyslíte? Ano, ano. A jako ale je naštěstí jako k čínské tradici čínské politiky nepatří agresivita. Nebo taková, která by byla krátkodobá. Oni jsou jako z dlouhodobého hlediska se obávám, že tu Sibiř budou využívat buď z Rusy nebo bez Rusů stejně. No, ale oni to tam je oni využívají už teď, to se ví, že jo. Rozdíl mezi třeba Čínou jako světovou velmocí číslo jedna v současné době a Spojenými státy je v tom, že zatímco Spojené státy získávají od jiných států peníze drancováním, bombardováním a chaosem, tak Čína si ty státy koupí. Ano, ano. I když jako Čína se pomalu, ale jistě začíná projevovat také jako vojenská velmoc, tady celkem bez povšimnutí prošlo to, že už má své první vojenské základny mimo čínské území. Ano, třeba v Africe. V Africe, ano, to tady se o tom nějak nepsalo, víme o tom. A také víme, že do roku 2025 by měla mít Čína 14 velkých moderních letadlových lodí, tedy o jednu nebo dvě více, než mají současné Spojené státy. A že vyvíjejí vlastní supermoderní letadla. To se taky tady objevilo. Takže Čína v podstatě jde i v tom vojenství. Další věc, která by mě zajímala ohledně toho Ruské federace, tak jak vidíte problém oligarchů v Rusku? Vladimír Putin prohlásil, že ti oligarchové, kteří budou mít většinu svých majetků v cizích bankách mimo Rusko,
že budou, že by mohli mít, on neřekl přímo, že budou, ale mohli mít problémy. Myslíte si, že to zapříčiní, že budou stahovat třeba Bank of England, tam mají hodně, hodně ruský oligarchové peníze, že budou ty peníze stahovat zpět do ruských bank? No, jestli jsem dobře pochopil tuto skrytou vyhrůšku, tak to může být tak, že buď je stahnou, anebo jim ty majetky v té Ruské federaci můžou taky znárodnit. Že? Ano, ano, ono to tam taky zaznělo, ano, že není vyloučeno znárodnění. Tak my víme o tom dlouhodobě, že Vladimír Putin trochu přiskřípl těm oligarchům, který se tam v podstatě zmocnili toho ohromného státu za Jelcina, takže jim přiskřípl křídelka, dokonce některé nechal zavřít, jako toho Chodorkovského. Tam je totiž někdy zhruba od toho roku 2003 je tam ten zásadní rozpor, na který doplatil právě Chodorkovský mezi oligarchy a těmi takzvanými siloviky, což jsou právě lidé, které k moci přivedl Vladimír Putin, který je jedním z nich. Tak zatímco oligarchové se domnívali, že ten majetek, který vybudovali v době Sovětského svazu všichni, že jo, bylo to státní a tak, tak tím, že ho získali v privatizaci, se stali jeho právoplatnými majiteli se všemi právy. Zatímco silovici jsou přesvědčeni, že ti oligarchové byli jenom ve správný čas na správném místě a znali se se správnými lidmi a že oni to bohatství nevytvořili, takže nejsou jeho majiteli, ale pouhými správci. A budou se chovat tak, jak jim bude stát nařizovat. Což je navíc ještě jako taková dlouhodobá ruská tradice, to je ten rozdíl mezi třeba námi a jimi, je v tom, že my tady máme od středověku individuální vlastnictví půdy. V Rusku se zákon o tom, že půda je zbožím, přijal v roce 2002. Takže tam ty tradice jsou trochu jiné. A tím pádem taky ta politika a ten pohled na všechny tyto věci. Pane Bašto, teďka zabrousíme na trošičku jiné téma ohledně Ruska. Teď se tady připravuje ohromné cvičení, má tam být 40 tisíc vojáků, asi 36 tisíc Američanů se sem přepravuje z Ameriky postupně na 500 tanků a dalších několik tisíc těžkých vozidel. A to cvičení bude rozprostřeno v takovém prstenci kolem Ruské federace. Ano. Myslíte si, že toto cvičení by mohlo být jakýmsi, jakousi předzvěstí, protože se bude konat přesně v jediné době, kdy je možné na tu zemi, na Rusko, zaútočit. To znamená na duben. Protože v létě tam je velké horko, v zimě jsou tam velké mrazy, na jaře, na podzim bažiny, bahno. Myslíte si, že ruská strana na to bude nějakým způsobem adekvátně reagovat? Nepochybně, protože od toho čili uspořádá nějaké proticvičení. Navíc jako mám pocit, že takový ten neurologický bod bude Kaliningradská oblast, je tam. A nemám z toho dobrý pocit z jednoho jediného důvodu,
Ne, že bych si myslel, že Američané zaútočí na Ruskou federaci nebo podobně, ale tohle už tu jednou bylo. To bylo v roce 1983, kdy při podobném cvičení málem vypukla třetí světová válka s jadernými zbraněmi. Ano, vím. A zastavilo se to na poslední chvíli, kdy tedy Britové, kteří měli informace od přeběhlíka ruského, sovětského diplomata a špiona Gordějevského, tak přesvědčili Američany, že je třeba zmírnit tempo a dát najevo, že je to opravdu jenom cvičení. Jo? Tak aby jsme se nedočkali nějakého podobného, já jsem velmi také nepříjemného četl, překvapení. Že už dostal rozkaz nějaký plukovník na rovodu, na to, aby odevřel ty kohoutky, zmášknul ty tlačítky na odvetný... On to neudělal. On to neudělal, dostal za to potom vyznamenání, že jo? Ano, to bylo na ty ponorce. Ano, na ty ponorce. Pane Bašto, jak se díváte na situaci v pobaltských státech? Pobaltské státy, přinejmenším aspoň Estonsko, Lotyšsko, Litva se drží trošku zpátky, tak tyto státy jsou nejenom zásadně proti Ruské federaci, dokonce tam u nich jsou Rusové, kteří tam ještě žijí, tak jsou občany druhé, třetí a dalších kategorií, protože nemají třeba volební právo. Ano, nesměli tak, se účastnit nesměli privatizace si, ano, a tak dále. Ano, jsou toto. Tak tam dokonce se teď adorujou ty SS pluky, které za druhé světové války stavěly, dali válečným, podobně jako Ukrajina, těm válečným, který sloužili v německém Wehrmachtu, tak jim dali v podstatě statut veteránů, že jo? Ano. To znamená, že pozůstalým se bude vyplácet jakási renta a tak dále. Nemáte strach z toho, pane Bašto, že některé z těchto trpaslíků vyprovokován tím americkým orlem pustí nějakou jedovatou šipku do těla toho ruského medvěda, útok pod cizí vlajkou, aby to rozpoutalo právě, aby to nebyli Američani nebo NATO, ale aby to byly takovéhle, já tomu říkám, mopsličí státy, které poslouchají toho velkého strýčka sama. Nemáte z tohohle obavy? No, tam je samozřejmě ten zásadní moment v tom, že ti malí se bojí, že jo. A ze dvou důvodů. Za prvé z důvodu historické zkušenosti a za druhé mají špatné svědomí z toho, jak se chovají právě k té ruské menšině. Navíc ty státy se vylidňují. Ano, většina toho, zatímco ti Rusové tam zůstávají, byť nemají občanská práva a podobně, tak Lotyši, Estonci, částečně i Litevci se poměrně masivně stěhují na západ do Evropské unie. Je to pravda. Takže To je jeden moment. Druhý moment pak je, že například Estonci mají územní požadavky vůči Ruské federaci. A tam nejsou nějakou smlouvou celkem uzavřeno jednání o hranicích a podobné záležitosti. Takže platí to, co jsem říkal v té reminiscenci na ten rok 1983. Jako je to hra s ohněm. Ano, je to. A problém je dvojí, že
politici, a to se obávám, že nejenom jako ve Spojených státech a v západní Evropě a v Pobaltí, ale také někteří v Ruské federaci mají daleko méně zábran, protože nikdo z nich válku nezažil. Takže si neumí představit, co to znamená. To je rozdíl proti té poválečné generaci těch velkých osobností, ať to byl Winston Churchill, Charles de Gaulle, že jo, a nakonec i Eisenhower, ano. Truman, že jo, Truman, Eisenhower, Kennedy, i Johnson, že jo. Ano, takže jako to byli lidi, kteří měli Chruščov na té druhé straně, tak to byli lidi, kteří válku znali a měli z ní strach. Takže tady už se párkrát stalo, že politiky krotili generálové. Ale zároveň generálové potřebují vytvářet zdání nebezpečí a napětí, aby dostali ty peníze z rozpočtu, který potřebují. Jo, a je to prostě taková jako velmi nebezpečná hra, kdy ta pravděpodobnost, když se to napětí zvyšuje, tak ta pravděpodobnost, že může dojít k incidentu buď nešťastnou náhodou, nebo tím, že se někdo zblázní, tak roste. Ano. Teďka vy jste říkal, že se to napětí zvyšuje. Vrátíme se teď zpět do České kotliny a tady se zvyšuje ne napětí, ale tlak těch neziskovkářů, v tomto případě nikým nevoleného mináře, který si tak libuje v hnědé barvě příznačné, který svolává na březen demonstraci a pochod Prahou proti zvolení, demokratickému zvolení, demokraticky zvoleného parlamentu, tedy sněmovny konkrétně, ombudsmana České republiky pana Křečka. Jak vy vnímáte, pane Bašto, ten nátlak těchto neziskovek, které, o nichž víme, že jsou placeny se zahraničí, tak co na to říkáte? Jak oni vyhrožují? Já, než jsme se začali povídat, tak jsem na tohle téma psal úvahu. Komentář, který vyjde v neděli. A zamýšlel jsem se nad úlohou toho milionu chvilek a snažím se ho nějakým způsobem jako najít analogie, historické analogie a podobně. Ale když se podíváme na to, co milion chvilek je, tak zjistíte, že to není politická záležitost. Oni jsou to kádrováci. Jejich úkolem prostě je zajistit, aby do funkcí teď se nedostali lidé, kteří z nějakého důvodu vadí majitelům toho spolku. Já ty tři mladíky, co studujou teologii... Nestudujou, oni toho nechali. Tak za majitele spolku nepovažuju. Konec konců někdo je platí. A je docela charakteristické, že nevíme kdo. Ano. Jako pan Minář poměrně dlouho poskakoval po pódiu v takových variacích na uniformu Hitlerjugend. Ano. Ačkoliv je mu 26 a v tom Hitlerjugend byl, jestli se nemýlím, do pouhých 18. A je prostě zastydlá puberta.
Ano, to je pravda. Takže a jako mě to nejvíc ze všeho připomíná druhou republiku nebo protektorát, kdy prostě podobná seskupení protestovala proti tomu, aby někdo někde byl, vykonával nějakou práci, funkci a podobně. Já když se zamyslím na tou analogii v historii, tak já u těch milionek chvílek, u toho milionu chvílek neustále vidím Henleinovu sudetoněmeckou partaj. Protože on dostal Henlein... To je zatím, že jo, ano, její pohrobci. Ano, protože ty dostali nařízení od Hitlera, aby nesouhlasili s ničím a kladli si stále větší a nesmyslnější požadavky a rozmíchávali chaos. Počkejte, tadyhle je trochu rozdíl, protože oni měli tenkrát politické požadavky. Ano, politické. Zatímco ten milion chvilek má pouze personální. Jo, naprosto absurdní. Jako, vzpomeňte si, jak demonstrovali proti Marii Benešové, ještě než vůbec se stala ministryní. Jak demonstrovali proti tomu, když Michal Semín měl jít do rady ČTK, nikdo nevěděl, že je nějaká rada a tohle, ale na demonstraci už zaznělo Semína ne, že jo, a tak dál. Teďko pravda je, že objektivně za to milion chvilek může za to, že byl hned prakticky na poprvé, že jo, ve druhém kole zvolen pan doktor Stanislav Křeček jako ombudsman, protože oni se nechali ještě před tou volbou slyšet, že pokud si poslanci dovolí a zvolit Křečka, tak oni budou demonstrovat. No tak jako, já kdybych byl v tom parlamentu, tak i kdyby takovýhleho kandidáta nechtěl, tak po tomhle výroku bych šel a volil jim ho na truc. Ano, protože tohle si přece nějací samozvanci, kteří jsou buhvíkým placeni, nemůžou dovolit. Vy jste, pane Bašto, říkal, že Henleinova sudetoněmecká partaj měla politické cíle, ale oni mají v podstatě, ti milion chvilkaři, taky politické cíle. Oni chtějí změnit v podstatě výsledky demokratických voleb. To je podle mého názoru politický cíl. Oni jsou proti prezidentu Zemanovi, který byl podruhé zvolen v plebiscitu, protože přímá volba je plebiscit. Ano. Byli proti Andreji Babišovi, jsou pořád, který byl demokraticky ve svobodných volbách zvolen a jeho pozice respektuje volební výsledek. To též... Ne, tak jako když budete charakterizovat ty snahy toho milionu chvílek, tak oni nám říkají ve všech těchto svých vystoupeních jednu jedinou věc. Nám se nelíbí, koho jste zvolili. My si myslíme, že by tam měl být někdo jiný. To, že ta politika, která v tom chybí, je to, že nejdou tak daleko, aby řekli, kdo jiný. Oni jsou jenom negativní. Prostě, ale takhle to fungovalo v protektorátě. A to je protektorátní mentalita. V některých prostě nátlakové skupiny placené ze zahraničí. V tom se podobají těm Henleinovcům. Ano. A konec konců proto ty barvy. Že jo. Ano, přesně tak. Jinak oni přeci ale chtěli, aby se tam zvolil protikandidát pana Křečka pan Šorm,
nebo Šrom, já teďka si nejsem jistý. Šorm. Šorm. Vít Alexandr Šorm. A Vít Alexandr, ano. O kterém se ví, že má velmi úzké vazby na pana Rychetského a v podstatě by se dalo říci, že je jím řízen. A protože víme, co udělal pan Rychetský z ústavního soudu, tam vůbec to už není nadstranický nezávislý soud, je to další mocenská jednotka proti prezidentu Zemanovi. Třetí komora parlamentu, komora parlamentu, přesně tak. Někteří novináři. Ano. Ano. Tak oni tam chtěli právě tohoto pana Víta Alexandra Šorma, protože ten by byl poslouchal pana Rychetského, který jim jde na ruku. Nehledě na to. A další věc, pane Bašto, co říkáte na výrok už ústavního soudu, na ten výrok ústavního soudu, který dal za pravdu tomu hoteliérovi v Ostravě, který tam nutil ruské turisty, aby podepsali, že nesouhlasí s anexí Krymu, jinak, že je tam neubytuje, a ti ústavní soud jim dal za pravdu tomu člověku. Na druhou stranu jsem nesčetl, že jeden kavárník napsal ani ne na ceduli, ten hotelier to měl přímo napsaný v tom hotelovém, v tom hotelovém prostoru. Ale on to napsal někde na Twitteru nebo kde, že v jeho kavárně nebudou obsluhováni imigranti, nelegální imigranti, a dostal 25 tisíc pokutu. Když to neodstranil z toho Facebooku, tak mu člověka dala 60 tisíc pokutu. Obrátil se na soud jeho právník s tím, že tady máme precedens u ústavního soudu s tím ostravským hoteliérem. Ale co řekl, panečku, ten soud? No, že se to nedá srovnávat. Že zatímco máme, je to docela jednoduché, zase máme tři dny pojetí justice. Ano. Jako to bývalo. Prostě lidé si nejsou rovni. Někteří jsou holti rovnější. Takže ruský turista může být podroben ponižujícímu zacházení, ale nelegální imigrant ne. Tak kde to jsme? To jsme to... V protektorátu. Protektorátu. V kolonii. Za 30 let jsme se dostali ze svobodné, relativně svobodné země, jsme se dostali do pozice kolonie. Ano, ano. Takže, jako v tomto ohledu ano. Tak a teďka mi řekněte, co se proti tomu dá dělat. Samozřejmě odpověď z volby. Ale já si myslím, že by tady měl být nějaký ještě něco, nějaká občanská neposlušnost nebo kýho čerta, protože není přece možný, aby si s námi takhle zametali, nebo aby s námi takhle zametali s lidmi. Ono na to, jako budou-li postupovat tímhle způsobem při tomhle tempu, tak na to dojde. A všimněte si, jak panikařili z pouhého zvolení ombudsmana, jak vyvádějí kvůli tomu, že do dalšího kola voleb mediální rady procházeli lidé, kteří se jim nelíbí. Ano, ano. Jo, tam přitom musím říct, že teda jsem koukal, když v nějakém rozhovoru ten Benjamin Roll, což je také místopředseda toho spolku, říkal, že oni budou ty nevhodné kandidáty označovat. Víte, označovat někoho, to je také dědictví nacismu. Ano, je to dědictví nacismu, to jste řekl velice správně, ale oni už to dělají. Právě třeba z té organizace jiné, to je Člověk v plísni, jak já tomu říkám, jakýsi pán Daniel Hůle se postaral o to, že jakási holčina, která dělala knihkupkyni nebo prodavačku v knihkupectví, měla zaučovat cikánku
A ona napsala, že to je hrozná, hrozná práce zaučovat někoho, kdo o tom neví, nemá ani šajna a tak dále. A napsala tam podle mého názoru velkou chybu, že normální je být bílý. Jo, to je nesmysl, to tam psát neměla. Ale chytil se toho tenhle ten aktivista, hrozný prej je to člověk, to tom nám říkali lidi, kteří ho osobně znají, že to je hrozný člověk. A ten se postaral o to, že tu holku vyhodili z práce. Pane Bašto, kam jsme to dopracovali, když nikým nevolený aktivista, člen nějaké pochybné, nějakého pochybného spolku, má takovou moc, že připraví jiného práci. Jako komunistický kádrovák. Jako, přesně tak, jako komunistický kádrováci. Já když jsem psal teď ten komentář, tak jsem si vzpomínal na to, jak ty kádrováci byli oblíbeni mezi lidem v uvozovkách teda. A vzpomněl jsem si na takovou dobrou anekdotu. Takhle přiletí pán do kanceláře a říká, lidičky, lidičky, kadrovák se oběsil na záchodě. Oni říkají, proč se ho neodříz? Říká, no on se ještě hejbal. No, ale můžu vám, pane Bašto, poslouchat? Jo, takže, víte, tohle počínání, to udavačství a kádrování a tyhle věci vede pak k těmhle koncu. Ano, ano. Ale máte pravdu, za toho minulého režimu já jako mladý kluk jsem chodil na brigády o prázdninách. A tehdy jsem se tam šel do fabriky Palkbelly, se to jmenovalo, kde jsem šel dělat na tu prázdninovou měsíční brigádu, abych si viděl nějakou korunu. A já jsem se tam bavil s nějakou docela pěknou ženskou. Ona byla starší, sice než já, byla to pěkná holka. A najednou mě chytli ty chlapi, co jsem u nich dělal v té dílně a říkali mi, prosím tebe, proč se s tou ženskou bavíš? Já říkám, no a proč bych se s ní nebavil, ty je docela pěkná, příjemná. Víš ty, kdo to je? Já říkám, no vím, znám, jak se jmenuje. A víš, co dělá? Já pám, no nevím, někde v kanceláři. Člověče, teď to je kádrovačka. Před takovou si slušný člověk uplivne. Takže tohleto, když já jsem chodil na gymnázium, tak to, a to už je teda už dráhně let, tak takhle to panovalo. A s těmi lidmi by to mělo dopadat u těch slušných lidí stejně, nemyslíte si? No, proto jsem tu anekdotu vyprávil. No, přesně tak. Je to tak. Další věc ještě před přestávkou, jenom v krátkosti. Před roce 2017 bývalý zastupitelstvo města Prahy odmítlo postavení Mariánského sloupu jako symbolu porobení českého národa po bitvě na Bílé hoře. Současné zastupitelstvo v rámci boje o koryta mezi sebou, kde se tam peruje jedna skupina proti druhý, tak se rozhodlo, že se tamto zastupitelské rozhodnutí revokovalo a ten sloup se tam postaví. Pane Bašto, jak vy se díváte na postavení toho sloupu, který teda ani není replika toho původního, je to něco jiného a podle některých kunzistoriků je to příšernost. Jak vy se díváte na ten akt postavení tohoto sloupu? Slyšíme se? Ajaj, nějak nám to vypadlo. Tak já se podívám, ale mně to tady funguje všechno. Tak já zkusím pana Baštu znova zavolat. Aha, tak nám zase vypadl internet. Takže, vážení přátelé, já budu muset panu Baštovi zavolat, že nám vypadl internet a my si teď dáme už tedy přestávku, pustím tam zatím muziku, kterou vy nebudete slyšet a jako neslyšíte mě a budeme to muset znova nahodit. To se nám tady občas stává, že vypadává internet. Takže, pane Bašto, protože máme 20. hodinu, tak si dáme 10 minut přestávku a pak budeme pokračovat, ano? My to tady zatím dáme dohromady, aby nám to vydrželo, jo?
Já musím restartovat celý systém. Takže za 10 minut zůstaňte připojen, za 10 minut se ozvu, snad to bude fungovat. A vám, vážení přátelé, se omlouvám, ale vypadl nám tady na chvilku internet, museli jsme to znova obnovovat. Já jsem právě koukal, protože jsem zkoušel volat zpátky a tam mě říkali, že nejste k dispozici. Ano, když neměli jsme internet. Takže pustíme si zatím nějakou tu muziku. Jo, fajn, dobrý. A za 10 minut, za 10 minut naslyšenou. Za 10 minut. Tak máme po přestávce a já volám pana Baštu, slyšíme se? Já slyším dobře, jak já jste taky, na tom vy? Já taky, už jsme to dali dohromady, takže můžeme pokračovat. Než nám to vypadlo, tak jsme se bavili o tom, váš názor na postavení toho majoriánského sloupu, které minulé zastupitelstvo pražské zamítlo a toto zastupitelstvo to revokovalo a rozhodlo se, že to postaví. Ten mariánský sloup podle třeba Lenky Procházkové, která tady o tom včera hovořila, znamená symbol poroby českého národa po bitvě na Bílé hoře. Hoře, ano. Jak to vidíte vy? Já jsem před těma lety, ještě před tím prvním rozhodnutím, tím záporným, negativním zastupitelstva, podepsal i se ženou nějakou petici, která právě nabádala zastupitelstvo, aby to zamítlo. Ano. Takže já svůj názor na to neměním. Co říkáte na to, že jedno zastupitelstvo to zamítne, druhé revokuje to usnesení? Přitom já se domnívám, že to je spíš vnitro magistrátní boj a že ten sloup je jenom taková záminka. Ale jako když se podívejte, jak vypadá Praha, jak o tom rozhodují, co se tam všechno děje, tam já jsem vždycky měl pocit, že po Krnáčové může přijít už jenom někdo lepší, a nicméně teď jako všichni říkají Zlatá Krnáčová, že jo. A je tady, prostě tady beze zbytku platí takové to velmi pesimistické, staré rakouské úsloví, které vždycky ke všem podobným změnám říkalo, že nichts besseres kommt danach, nic lepšího nepřijde. Tak zatím to přesně na tyhle sedí a kdysi jsem si čet nějakou latinskou básničku z roku 1410 nebo 11, která jednala právě o konšelech a vedení starého města pražského a vyjadřovali se tam velmi podobným způsobem, jakým se vyjadřujeme my o nich dnes. Takže tam je to tradice. Řešit se to demokratickým způsobem asi nedá, proto bylo tolik defenestrací. Jasně, takže já souhlasím s vámi naprosto, protože já mám stejný názor, ale pane Bašto, ještě jsem zaznamenal jiný názor. Zaznamenal jsem, že v rámci snahy o islamizaci Evropy a islamizaci i České republiky, vidíme to na těch, jak se tady rodí, jak houby po dešti ty kebabárny, takže by tento symbol křesťanstva mohl odrazovat ty muslimy, aby k nám chodili. Jak vidíte to z tohohle toho aspektu? Jako mě připadá hodně přitažen za vlasy, protože jako oni, když už sem přijdou a nebude se jim to líbit, tak ho zbourají. Jako to dělají všude. Jako to dělají všude, že jo, protože není... Teď se podívejte, jako před 40 lety Libanon byl většinově křesťanská země. Například. Ano, například. Ale ono takových zemí... A nebo Sýrie, že jo. Sýrie taky. A... Egypt. Ano. Kde bylo Turecko, taky podstatně víc křesťanů. To samý platí o Turecku, ano, a o tomhle... Ano. Takže, jako, no.
Tak jdeme teď na otázky pro vás, pane Vašto, a můžete, vážení přátelé, i volat na telefon 731 720 756. Tak dobrý den, pánové, jak vidí pan Vašta výstavbu strategické základny v Mošnově? Je to reálné? Těm americkým krysám nevěřím ani za mák. Ovětovali by nás klidně. Díky, Petr z Prahy. Teď pan Petr z Prahy zřejmě má na mysli výrok pana Alexandra Vondry. Vondry, no to je takový zkusný balónek. Je teda pravda, že některé informace, které hovoří o tom, co se kolem Mošnova děje, jak se tam zpevňují můstky a podobné věci, tak by nasvědčoval, že to není jenom pan Vondra, kdo o tom přemýšlí. Já jsem si při té příležitosti vzpomněl na radar v Brdech, kde se proti tomu samozřejmě zvedl obrovský odpor, ale rozhodující pak bylo to americké stanovisko, a že teda ne. A jako podle mého názoru, jestli u nás nějaká základna bude nebo nebude, tak bude hlavně záviset na tom, kdo bude ve Spojených státech vládnout. Protože jako momentálně Donald Trump za toho nebezpečného nepřítele považuje Čínu a přesouvá většinu těchto aktivit do jihovýchodní Asie. Že jo, takže a ta Evropa zůstává na okraji, a tyhle snahy, o kterých se mluví, tak jako to je evropská, nikoliv americká iniciativa. Konec konců poslouchal jsem přednášku pana docenta Eichlera, který vydal knížku, která mluví o rozšiřování NATO, a nazval ji velmi pěkně Invaze na pozvání. Jo, takže takhle nějak to je. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapola, dobrý večer, pane Šarka. Já bych na vás měla na oba jednu otázku. Teď jsem poslouchala pana Vaštu, jak mluvil o prezidentu Putinovi, jaká dělá opatření Rusku, jak se nechtějí pustit vlastně žádný cizí věci do země, to se mi strašně líbí. A teď ta otázka, pane Kapala, slyšela jsem tento týden, jak jste zmiňoval, jak se chystá opatření ohledně redukce školních osnov téměř na polovinu, nevím, u kterého ústa to bylo. A tam jsem s hrůzou slyšela, že se chystají právě vyškrtávat takové ty věci ohledně naší historie, jako je národní obrození, jako jsou husitské věci a tak dále. Chtěla jsem se zeptat, jestli to je nějaká zmatečná zpráva od nějakých plešních sluníčkářů, nebo zda je to skutečně reálné nebezpečí, a odkud tady teda vítr fouká, jestli pan Bašta náhodou neví jako senátor něco víc, a po případě, jestli byste, pane Kapale, ještě vy to mohli nějak doplnit, protože já jsem toho slyšela poprvé od vás a s lidmi, s kterými jsem mluvila, tak o tom vůbec nic nevědí. Děkuji moc krát. Naschledanou. Já se, pane Bašte, když dovolíte, vyjádřím. Ano. Toto byla informace, která byla tiskovou zprávou z Ministerstva školství a kultury. Tam se o tom právě psalo. Školství, kultura je mimo. Školství. Kde se... Mládeže a tělovýchovy. Mládeže a tělovýchovy, přesně. Tak tam se o tom psalo, že by se mělo snižovat objem učiva až o 50%, a oni to tam právě dementovali, ten náměstek nějaký, jméno si nepamatuju, s tím, že ten v těch 50%, že to byl nástřel, že to spíš bude vypadat na 20 až 30%. A bylo tam řečeno, napsáno v té zprávě, a bylo to na mainstreamu, prosím, že se nebude v žádném případě omezovat objem učiva třeba v matematice nebo ve výuce cizích jazyků, ale že by se mělo
omezit výuka, například by směli být vyškrtnuty úplně obrozenci, Jan Hus a podobné záležitosti, které pro ty děti nejsou podstatné a navíc si to mohou dohledat na internetu. Takže toto byla zpráva na mainstreamu z ministerstva školství. No tak tady máme s dvouletým zpožděním reakci na to, o čem psali tenkrát v té výroční zprávě BISu, kdy jim vadili právě národní obrození a že máme vlastně sovětskou ještě koncepci výuky dějepisu a podobně. A jinak zapomněl jste říct, že kromě toho dějepisu se bude omezovat také výuka češtiny. Jo, ano, češtiny. Že taky mají pocit, že je toho na ty děti moc. Na ty děti moc. Jako ty výsledky tohoto způsobu, kdy tedy u těch dětí rozvíjí ty kompetence a nezatěžují je znalostmi, tak to je krásně vidět při každých anketách, když někoho se na něco ptají, kdy jim není jasný rozdíl mezi rokem 1838, 48, 68 a snad ani 89. Jde to ještě dál, ještě mě vyprávěl známý, který tedy zažil ten nový ročník, který přišel ze základní školy na střední školu a tam jako zkoušeli z matematiky, tak tam dostala dívenka otázku, kolik je 2/3, tak prohlásila suverénně, že 6 a pak se hádala, že má pravdu. V tom je ta kompetence. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Já vás zdravím, pane Kapala, i zdravím vašeho hosta, kterého jsem moc rád zase, že máte u vás ve studiu. Mám takový dva malý jako dotazy. První dotaz. Jak vidí váš host určitou spolupráci, případně dokonce i možnou fúzi mezi vlastně Ruskou federací a Běloruskem? A druhý dotaz by byl, jaký je názor vašeho hosta na, dejme tomu, 5G a systém těch sociálních kreditů, který samozřejmě se v určité míře už jakoby uplatňuje v Číně a teď se mi neumím si představit, kdyby ho měla uplatňovat v podobné podobě Evropská unie. Dobře. To jsou ty dva dotazy. Moc krát děkuju a budu poslouchat. Díky. To je otázka poněkud širší. Pokud jde o tu spolupráci Ruska a Běloruska, tak mám takový pocit, že se to běloruskému prezidentovi Lukašenkovi na stará kolena přestává líbit. On chce Bělorusko předat synovi a jako asi na učí mluvit čínsky, takže já bych to viděl asi v tomto ohledu. A pokud jde o tu záležitost, která se týká těch sociálních kreditů, no tak jako ano, to je v té Číně, tam z toho sledování, toho, jak se člověk chová, protože je kontrolováno úplně vše, tak pak vyplývá, že buď teda má sociální kredity, nebo nemá. A když je nemá, tak holt nikam nebude lítat, neprodají mu ani jízdenku na vlak, půjde-li o to, aby šel na nějaké vyšetření, tak budou mít přednosti, jejich sociální kredity budou pozitivní a vyšší. No a jako nebojte se, že to Evropu nezastihne, ve Vídni už s tím začínají. Jako budou takhle sledovat, akorát, že zatím nebude bič, bude jenom cukr, takže lidé, kteří podle tohodle se budou chovat slušně, tak budou zadarmo dostávat lístky na koncerty, na
sport a na podobné věci. Jako musím říct, že jsem nad tím tak trošku lapal po dechu. A pokud jde o to 5G, tak já bych se v tomhle případě obával těch ne zcela známých zdravotních důsledků toho, co se stane, až toho bude víc než teď. Ano, já jsem taky viděl mrtvé ptáky a tak dále. Tak, máme tady další dotaz, teď to vemu zase SMS-ku, abych to střídal. Dobrý večer, pánové, jak mám kamarádovi, vlastenci, i když je naivní, vysvětlit, že milion chvílek je podvod a tak dále. Díky moc za radu. Michal z Brna. Tak, pane Bašto, jak by to měli vysvětlit? No tak, ať se podívá na to, co milion chvílek chce, co celou dobu dělá. On nám chce probrat politickou reprezentaci tak, aby tam nebyli lidé, kteří vlastně konvenují nebo které zvolili vlastenci. Třeba prezident Miloš Zeman, že jo. Podívejte se na to, jaký řev spustil milion chvílek kolem voleb do mediálních rad. Klasický příklad je kandidátka, kterou tam dala konference biskupů, paní Lipovská. Lipovská, ano. Jo, a teď co vyvádějí kolem Stanislava Křečka, který se nechal slyšet, že jako ombudsman nebude si všímat jenom diskriminace menšin většinou, ale také diskriminace většiny menšinami. A tak můžeme pokračovat dál. A když mu bude chtít opravdu vysvětlit, že milion chvílek je podvod, no tak se podívá na to, kde je platí. To nám ještě neřekli. Ano. Jo? Protože mají dva účty. Jeden transparentní a druhý, o kterém nic nevíme. Oni prý mají víc těch účtů. Platí minimálně 8 lidí, kteří to organizují. Jo, ano. Takže asi takhle. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Byl Krym anektován? Referendum bylo platné? Pokud je o anexi, kdy vrátí USA Texas z Mexiku? Ptá se Jiří Neuberg. No tak jako pokud jde o Krym a anexi a další záležitosti, tak tam je jedna věc, o které se u nás moc nemluví. Krym byl autonomní republika v rámci Ukrajiny. A v rámci ústavy, ukrajinské ústavy, měl možnost se osamostatnit. Ano. A dokonce to udělali občané v referendu občané Krymu dvakrát. Ano, dvakrát. Jednou v roce 90, tuším, že v roce 94, kdy nejenom, že hlasovali pro samostatnost, ale také pro připojení k Ruské federaci. A tenkrát to zamítla státní duma v Moskvě. Protože to bylo za Jelcina a v tomhle případě se jim to nehodilo. Takže jako z toho právního hlediska je to věc, která je malinko jiná, než nám říkají. Žádná anexe jako ta nebyla. Ta možnost v té ústavě tam byla. Ano. A jak víme, tak tam proto připojení k Ruské federaci hlasovalo, myslím, že 87% lidí. Takže a byla poměrně vysoká volební účast. Tak. No a kdy vrátí USA Texas Mexiku? No nikdy. A to není jenom Texas, že jo, jako většina těch Florida a většina těch jižních států byla původně součástí Mexika. Mexika, takže to nikdy nevrátí. To se o tom nikdy nebude hovořit.
Tak vezmeme další SMS-ku. Zdravím vás i posluchače Svobodného rádia. Otázka na pana Baštu. Opravdu věříte, že u nás je rovnost a spravedlnost a že naše soudy a prokuratura jsou součástí tohoto státu? Ptá se Václav z Plzně. No tak my už jsme na to narazili právě, když jsme referovali o těch dvou rozsudcích, které se týkaly podnikatelů a jejich názoru na to, koho mají obsluhovat a koho obsluhovat nemají. Shodou okolností to bylo velmi podobné. I dověděli jsme se, že ten jeden má pravdu a že to může dělat a ten druhý naopak to dělat nesmí právě kvůli tomu, o koho by se to týkalo. A dostal pokutu, kterou, jestli jsem podle toho rozsudku pochopil, zaplatit musí. Takže ono to jako z hlediska toho rozhodování našich soudů a dalších záležitostí je to záležitost, obávám se, z 2%, spíše otázka nahodilosti než zákona. Tam je jasně, že naše soudy soudí podle politického zadání, co si budeme povídat. A politické zadání je všechno proti Ruské federaci a všechno pro imigraci, protože to je dneska cool, to je dneska in, to se dneska nosí. Podle toho taky vyzněl i výrok toho soudu. Já se, pane Bašto, domnívám, že u nás nejenom, že se nedodržují soudu právo, ale tam se nedodržují ani platné zákony. A o spravedlnosti už se vůbec nedá hovořit. Ne, tak jako pokud se někdo zajímá o ty excesy, ke kterým dochází, tak vřele doporučuju web, který se jmenuje Chamurapi, který si právě těchto záležitostí dlouhodobě léta všímá. Díky, já se na ně podívám. A pan Jemelík o tom píše velmi zasvěceně. Jasně, jdeme na další otázku, protože jich je hodně. Zdravím, občanská neposlušnost je institut demokratické společnosti a také byla v minulosti využívána. Je to odpověď na otázku, co dělat. A to, co nejdříve, nežli bude stav společnosti nevratný díky mladým voličům. Jako nevratný díky mladým voličům. SPD sama v parlamentu nezmůže nic. Co máme dělat? Čekat, až bude hůř? Ptá se Jan. Ano, jako já jsem v tomhle směru velký pesimista. Já když jsem si přečetl plány nové Evropské komise ohledně zeleného údělu a v dalších záležitostí, tak jako je zcela zřejmé, že bude hůř poměrně rychle. Ano, rychle, ano. Nehledě na to, že se tady hovořilo o tom, že Evropská komise chce udělat zvláštní vysokou daň na maso, aby lidé neměli na maso a nejedli maso, protože to je škodlivé pro životní prostředí. Poslanec, europoslanec Peksa to dementoval. Nicméně já jsem včera hovořil s Ivanem Davidem, který říkal, že pan poslanec Peksa lhal, protože to sice neprojednávalo se na plénu v Evropském parlamentu, ale projednávalo se to na těch výborech, těch komisích, ano, za účasti jednotlivých členů parlamentu a že se dá očekávat, že tu daň na maso dají. A dneska jsem, pane Bašto, četl, že se teď v současné době zvedla o 20% cena vepřového. Ano. Takže ne, tak jako další věc, která nás bude čekat již za 2 roky, bude zdražení energií, ano, protože bude utlumeny všechny německé, definitivně tedy všechny německé
jaderné elektrárny a tak dál. Takže jako vřele doporučuju přečíst si ten návrh rozpočtu, kdy tedy na tu změnu té energie a toho chování mají asi čtvrtina rozpočtu Evropské unie na elektromobilitu a na podobné věci. Tak a navíc už jsem zase taky zaznamenal, že například Holandsko, když se jich zeptali, tak Holanďané tvrdí, nebo Nizozemci dneska už, že by jim nevadilo, kdyby elektrická energie nešla 24 hodin denně 365 dnů v roce. Že ta elektřina nemusí chodit, teda být k dispozici pořád. Takže budeme se pomaličku vracet do středověku, pane Baš. No tak jako před to 18. století, před průmyslovou revoluci. No ale možná ještě. Pokud mezi tím nevymyslí nějaké geniální technologie, tak pak v té Evropě bude žít asi 20% současného počtu. Ano, je to tak. Další dotaz. Zdravím. Co si myslíte o vyhrocené situaci v Montenegru, tedy v Černé hoře? Děkuji. Ptá se Petr z Norska. No, jako já se přiznám, že o tom za stolik nevím a mám jenom takový, vycházím z těch zkušeností, které mám s těmi regiony, no tak jako je to Balkán, tam to, co nám připadá jako vyhrocené, je tam normální. Já bych se přiznal, tak já jsem o tom sice něco četl, ale podrobně jsem to nějak neštudoval, takže se k tomu ani nechci vyjadřovat, ale vím jednu věc, je to opět nástup islamizace evropské země. Tak, to taky. To je jako Makedonie. Jako Makedonie, no, ano. Ale no. Pane Bašto, co říkáte, že po Evropská komise uvažuje o tom, že když odešla Velká Británie z Evropské unie po Brexitu, takže by tam mělo přijít například Kosovo, Albánie. A Kosovo, ano. Jako já mám takový pocit, že oni si ani neuvědomují tu symboliku, která v tom je. Já si myslím, že si to uvědomují. Jo, ty lidé, protože no dobře, no tak jako je to dobré, odešla Velká Británie, tak tam dáme Albánii a posuneme Evropskou unii někam k té Africe, k tomu nejdřív k Balkánu a pak k Africe. Ale to by znamenalo, že by se tady už teď třeba kosovské narkomafie ovládají ten trh v Evropě, tak by se jim dala ještě zelená. A co se týče Albánie, tak ta má neustále má na paměti obnovení té kdysi velké Albánie. Teda muslimské, čistě muslimské. Desetimilionové, ano. Tak další dotaz. Což ohrožuje všechny sousední státy, včetně Řecka, Makedonie. Všechny, ano, ano. Černé hory a Srbska. A především Srbska, protože Srbsko tam zůstává osamoceno, protože Chorvati ty už jsou úplně na straně Evropské unie, i když splakali nad výdělkem, protože díky tomu, že vstoupí do Evropské unie, tak Evropská unie jim v podstatě zlikvidovala drobný rybolov, kterým se po staletí tam ti místní lidi živili. A oni to výnosem zakázali, protože povolili rybolov pouze těm průmyslovým plovoucím komplexům a nikoli v těm malým rybářům. Je to zase v podstatě je to zase paradox. To byl jeden z důvodů, kvůli kterému odešla Velká Británie. Ano, přesně tak. Tak je další věc. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Bašto, letos v květnu je to 75 let, kdy osvobodila Rudá armáda Evropu od německých nacistů.
Oslavy této události budou letos určitě velkolepé. Zúčastníte se jich, ptá se paní Marie. To ještě nevím, já jako jsem se občas těch, když jsem byl v Ruské federaci, tak jsem se těch oslav zúčastňoval naposled při takovém výročí v roce před 15 lety v roce 2005. Takže jako uvidíme, jak to bude vypadat tady u nás, ale jako předpokládám, že nás nebudou přesvědčovat, že nás nikdo neosvobodil, jenom okupoval. Jinak Svobodné rádio pořádá právě na 9. května při výročí 75 let osvobození Československa tehdejšího Rudou armádou, tak máme na Velké dobré už, myslím, že 7. sraz přátel a rodiny Svobodného rádia, kde samozřejmě budeme vzpomínat a uctíme i památku těch padlých, které těch 6 let okupace stálo náš národ. A pane Bašto, pokud byste měl chuť s manželkou, tak je to na Velké dobré, kousek od nás, od Zbraškova. Je to 9. května v sobotu od 13 hodin odpoledne, kdy to oficiálně začne, tak pokud byste mohl, rádi vás uvítáme. Dobře, poradím se o tom se ženou. Poraďte se, rádi vás uvidíme. Ano. Boba dva. Děkuju. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, děkuji za výborný pořad a mám jeden dotaz. V souvislosti s připravovaným vojenským cvičením na území Polska nehrozí Polákům něco jako u nás 68. rok? Jako kluci jsme se smáli naší babičce, když tehdy začátkem srpna projevila obavy s napadení našeho státu a za 14 dní tu byli. Děkuji, Pavel z Plzně. No, tak já mám pocit, že v tomto případě nehrozí. Kdyby už existovaly evropské ozbrojené síly, o kterých se mluví, tak bych si tak jistý nebyl, ale jako v tomto případě to povedou Spojené státy a ty mají s Polskem vztahy více než dobré. Ano, je to pravda, protože se tam buduje velká základna a dokonce polská vláda požádala Spojené státy o další, že by tam chtěli mít dvě základny. Horší na tom, nebo hůře jsou na tom občani, protože například ty američtí vojáci se tam chovají jako na dobitém území a oni tu základnu staví na oblasti chráněné krajinné oblasti a v rozporu s původním plánem si sami od sebe vykáceli 100 hektarů chráněného lesa a když Poláci protestovali, tak jim v podstatě Američani řekli, že jim do toho nic není, protože všechny základny, které mají, tak jsou americkým územím a platí tam americká jurisdikce. Ano, ano. A jinak, pane Bašto, to určitě pamatujeme oba dva, na cvičení Vltava, které tady bylo na jaře v 68. roce a těm sovětským vojskům se z těch lesů vůbec nechtělo a nakonec tady skoro polovina z toho, co tady cvičili, zůstali, takže potom toho 21. srpna to jenom vyjeli z těch lesů. No, to, ale jak říkám, tohle nebude ten polský scénář. Ne, oni jsou kamarádi. Oni jsou kamarádi. Ale jinak se zeptám, pane Bašto, jak vidíte vztah mezi Polskem a Ruskou federací? Já bych řekl, že namísto toho, aby se ty vztahy zlepšovaly, tak se vyhrocují. A vyhrocují se kvůli naprostým nesmyslnostem. Například Poláci nepozvali na výročí osvobození Polska, nepozvali ruského prezidenta, i když Polsko osvobodila celá evidentně sovětská armáda, například, když byl projev, nebo byly projevy a sláva u výročí osvobození Osvětimi,
tak tam také nebyli pozvaní žádní Rusové a navíc tam americký vyslanec prohlásil, že Osvětim osvobodili spojenecká vojska. Což no bylo, tak tohle prohlásila předsedkyně Evropské komise, jako prezident Evropské rady a předseda Evropského parlamentu o těch spojeneckých vojscích. Jako, tak jako máme to ještě dobrý, ta další fáze může být, že nás budou přesvědčovat, že Osvětim dobili Němci na Rusy. Ano. No, nebudeme se moc divit, pane Bašto, protože už jsem teďka četl nedávno, že za holokaust Židů v podstatě můžou Češi. Ano, já jsem na to koukal, mně o tom pak ještě někdo říkal, tak já jsem, na to je jediná odpověď, protože protektorátní vláda měla v červnu 39 zavést protižidovské zákony, v podstatě variantu těch norimberských zákonů z Německa. A tenkrát byl ministerským předsedou pan generál Eliáš a ten to odmítl. Takže nakonec tyto protižidovské zákony musel nařídit říšský protektor von Neurath. To je naprosto jednoznačná odpověď na všechny tyhle keci. Protože nic jiného než jako xenofobní nebo protičeský obvinění a nepravdy to není. Tak já se tady podívám na telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Stište si prosím vás rádio. Xenofobní nebo protičeský. Takže pán tam poslouchal rádio, nehovořil, tak jsem ho musel vypnout, nedá se nic dělat. Prosím vás, když voláte do telefonu, do vysílání, tak do v rádiu je 37 vteřin zpoždění. Je to na každém elektronickém médiu. V televizi, ve všech rozhlasech to je. Je to i u nás. Takže když voláte, stište si rádio a když vemu telefon, i když host ještě hovoří, tak vy v telefonu uslyšíte, že se hovoří. Potom vás zase vyzvu. Takže já teďka vezmu ten... Tady je další telefonát, tak ho vezmu. Tak dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, já vás zdravím, pane Vladimír, a zdravím vzácného hosta a pana Jaroslava Baštu. Pane Vladimíre, u telefonu Budský Leoš a já bych chtěl dnešní vysílání využít k tomu, že mám tady občan, že mám tady jako výzvu tady vlastenců, protože v Brně se totiž na 19. února od 6 hodin do 19, či od 6 hodin do 9, bude pořádat nějaká protestní akce, kterou pořádá Jakub Patočka a je to z iniciativy Občanská neposlušnost proti zvolení Stanislava Křečka, ombudsmanem, kde tady vidím ovoz Žárka vyfocený, že se má účastnit 17 plus dalších 6 a tak dále, a to už je starší, jako, takže těch aktivistů bude podstatně víc a já pochopitelně tam budu taky. A já bych chtěl vyzvat jako vlastence, aby mě přišli jako pomoc, aby se záměr tady Jakuba Patočky neuskutečnil, aby mohl vlastně Stanislav Křeček převzít úřad podle pravidel, tak jak se má. A já bych takže jestli by mohli vlastenci z Brna a okolí mě jít jako přijít na pomoc, pochopitelně, že ještě udělám oznámení na policii České republiky a to přímo u ředitele Miloše Tržila pro Jihomoravský kraj. To udělám hned v pondělí, udělám oznámení a požádám ho jako o podporu. Protože já vám volám proto jako výzvu, aby vlastenci mě šli jako pomoc. Aby se Stanislav Křeček ujal úřadu tak, jak se sluší a patří. Ano, on pan Jakub Patočka totiž prohlásil,
že vlastním tělem zabrání panu Křečkovi vstoupit do toho úřadu. Takže pane Leoši, díky za vaši snahu a my tady ze studia Svobodného rádia a určitě i pan Bašta, tak se k tému vašemu apelu přidáváme, protože je zapotřebí, abychom u nás bránili demokracii a nenechali se těmi nátlakovými nedemokratickými skupinami zastrašit. Ano, já už jsem právě volal i koordinátorovi Ivanu Fenclovi jako z SPD, takže mě přislíbil, že to projedná hned pondělí jako s Luckou Šafránkovou, poslankyní za SPD, a že prostě mě jako takhle pomůžou aj. Jo? Takže opravdu ještě jednou vyzývám vlastence z Brna a okolí, přijďte mě na pomoc jako 19. února, jo, se vypořádat tady těma liberálníma hajzlama, aby mohl Stanislav Křeček nastoupit řádně svůj úřad, tak jak byl demokraticky zvolený parlamentem České republiky. Jenom bych to komentoval, jako fyzicky bránit ve vstupu muži, kterýmu je 180 let, to je teda hrdinství, to jsem ještě. Tak, já s váma, pane Bašto, plně souhlasím, jo, a je to, to je, já to považuji za vyloženou úbohost, jako jo. Ano. To není třeba komentovat, tady stačí jenom uvíst tohle, jako když pan redaktor nebo šéfredaktor Patočka má pocit, že tam měl být někdo jiný, tak je to jeho problém. Nikoliv problém pana Křečka. Přesně tak. Ano, přesně tak. Tak jo, ještě jednou vám děkuju moc a přeju hezký večer jak vám ve studiu, vám pane Jardo Bašto a panu Vladimirovi a všem posluchačům Svobodného rádia a budu spolehat jako na pomoc jako vlastenců. Děkuji moc a hezký víkend přeju. Dobrou noc taky. Tak mám tady další telefonát. Ale nejdřív přeštu, tak mu ten telefon teď. Pak přeštu SMS-ku. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý den, pan kapelé Lubor Pešek. Zdravím. Slyším vás teda docela špatně, ale aspoň trošičku ano. Prosím vás, nebudu dlouho zdržovat, jenom jako vždycky pravidelně poslouchám. Mohl bych vás poprosit, protože vy jste vlastně takový náš spojovatel a já bohužel nemám Facebook ani ty ostatní sociální věci. Mohl bych vás poprosit, vy můj mail doufám máte. Mohl byste ho poslat panu Budskému ohledně té akce, co teďka plánuje na tu středu, se mnou rozhodně může počítat. On to určitě slyší, takže já zase nemám mail na pana Budského, víte? Aha, tak můžu takhle, mohli bychom se takhle domluvit. Můžete, pan Budský určitě poslouchá, tak mu ho řekněte ten mail, aby si ho zapsal. Dobře, tak doufám, že potom pan VK a ostatní šmejdi, co vás odposlouchali, mě nebudou zneužívat, ale tak snad to bude v pohodě. Tak se to zaspamuje. Takže pane Budský, jestli posloucháte, tak lubor.pesek@post.cz. Jo, takže poprosil bych jenom, jestli byste mi tam poslal instrukce, co zamýšlíte, kde se sejdeme a se mnou rozhodně můžete počítat. Já vás to nenechám. Na shledanou. Děkujeme moc, pane Pešku. Děkujeme. Tak to je správný vlastenec, jo, pane Bašto? Ano. Tak tady je další. Pane kapale, určitě jsou zásahy do osnov dějepisu aktuální, protože Václav Klaus, mladší, na streamu pobouřeně reagoval na tuto skutečnost a odvolával se na jeho program, ve kterém je jasně deklarován postup na zrušení těchto postupů a ozdravění školství celkově. Prosím o názor na Polsko a vyhrožování Evropské unii. Děkuji, Jana. Tak tady paní Jana to taky ví, sám komentoval to pan Václav Klaus mladší, takže ta informace, jak se nás ptala paní učitelka Šárka, ano. Tak tady ví, že to je skutečný fakt, řešilo to z ministerstva školství. A teďka, pane Baško, jaký máte názor na to, že naše poslankyně Eva Jourová vyhrožuje Polsku za to, že tam není právo, jaké by si přála Evropská unie? Jako v tomto případě to Poláci vnímají jako zásah do svých kompetencí a vede to
povede to asi k roztržce mezi Evropskou komisí a polskou vládou. To je záležitost, která se bude opakovat, to též je s Maďarskem, takže já si myslím, že se aspoň podle mého názoru, se Poláci a Maďaři vydali na cestu, kterou bychom nakonec měli jít i my. Protože jako o svých záležitostech si chtějí rozhodovat a rozhodují sami. Je to tak. Tak ale pane Bašto, teď mi dovolte, abych tady řekl jednu vážnou situaci, teda informaci. Dnes na Aeronetu, onom lživém protinárodním plátku, vyšla informace pana VK, tohoto anonyma, že poslankyně SPD, paní Tereza Hyťhová, prý odchází z SPD do Trikolory, protože jí Trikolora slíbila první místo na kandidáce v krajských volbách. A já tady mám vyjádření poslankyně SPD paní Terezy Hyťhové, které jsem si vyžádal přímo od Tomia Okamury, takže mi ho poskytl. A je to jenom v krátkosti, já se o víkendu s paní Hyťhovou budu chtít spojit, a protože budu komentovat zase ty lživé články, které tam píše. Takže paní Tereza Hyťhová prohlásila: chtěla bych se vyjádřit k mému údajnému přestupu do Trikolory a odchodu z hnutí SPD. Tato věc je naprosto lživá a nezakládá se na pravdě. Prosím Aeronetu, aby nešířil dezinformace. Děkuju. A mám tady ještě další... Ale jako v tomto případě je paní, ne v tom, já jako samozřejmě ji chápu, ale v té výzvě, aby Aeronet nešířil dezinformace, tak je paní poslankyně trochu mimo. Aeronet přece vzniknul proto, aby šířil dezinformace. Přesně tak, ano. A jako tam by bylo možná docela zajímavé vědět, kdo ho platí. To by bylo zajímavé, kdo ho platí, ale jednu věc. On od samého začátku, teda v podstatě od října 2017, není jeden jediný týden, aby nedehonestoval SPD, takto jedinou parlamentní stranu, která má vlastenecký program. A jinak mi napsal ještě k tomu článku na Aeronetu Tomio Okamura. Děkuju, že to přečteš. Aeronet jako obvykle zase lže. Takže vážení, v pondělí zase budu dělat analýzu toho článku, který tam je, protože tam je spousta lží, dalších lží. A my se tomu můžeme bránit jedině tak, že uvedu ty fakta na pravou míru. Tak teďka vezmu další telefonát otázkou pro pana Jaroslava Baštu. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, pane Vladimíre. Já volám ohledně té výzvy toho Lubora Peška, jo. Já jsem mu totiž napsal jako e-mail, ale jenomže mě přišla nedoručitelná zpráva, tak jestli poslouchá pan Lubor Pešek, tak mě může klidně kontaktovat na sociální síti Facebook anebo VK, jo, dobře, jenom jestli poslouchá, protože mě přišla nedoručitelná zpráva. Tak jo, jenom jestli pan Lubor Pešek poslouchá, tak jsem mu to chtěl takhle sdělit, jako jo, jenom. Dobře, tak, jo. Děkujem. Děkuju. Tak já tady vemu poslední dotaz na pana Baštu, protože už budeme pomalu končit. Dobrý den. Pane Bašto, neuvažujete o opětovném vstoupení do politiky? Člověka s vaším rozhledem, znalostmi a vědomostmi by tam bylo potřeba? Ptá se posluchačka Zdena. Ano, tak jako přeci jenom už je mi dost. Takže a politikou jsem prošel,
Já mám pocit, že momentálně to nejlepší, co můžu dělat, je psát komentáře, občas přednášet věci, vysvětlovat a podobně. Ostatně podívejte se třeba, jak jsem povídal ve středu večer v televizi o tom nápadu pana primátora Hřiba přejmenovat náměstí pod Kaštany. No to je hrozné taky. To je neskutečné, co ty Piráti dělají. Pane Bašto, myslíte si, že potom, jak se prezentují Piráti, jak lžou, oni jenom udávají Českou republiku do Bruselu. V Praha ta je v příšerném stavu. A vy jste tady říkal o tom, že ten citát, že může být vždycky ještě horší, já bych jenom vzpomenul Murphyho zákony, že nikdy není tak zle, aby nemohlo být ještě hůře. Je hůř, ano. Takže to je právě v osobě pana primátora Satana Hřiba. Tak já si myslím, že se na druhou stranu, pane Bašto, pan Stanislav Křeček, je mu 81 let a jde do toho. No, ale jde do věci, ve které fungoval teďko posledních 6 let, takže ji velice dobře zná, tak, ale jako člověk, já to říkám takhle, člověk nikdy nemá říkat nikdy, ale já momentálně za smysluplnější považuji to, abych o těch věcech vlastně říkal něco teoreticky. Jasně, jasně. Takže, pane Bašto, my vám děkujeme, že jste si na nás udělal čas. A dovolil bych si pozdravit vaši paní ženu. Děkuju, věříte mi to. Zároveň si prosím napište do diáře 9. května od 13 hodin. Je to kousek od nás, cestu znáte sem, to byste se domluvili. Velice rádi vás i vaši paní uvítáme na Velké dobré, kde je vždycky nádherná atmosféra, kde jsou vždycky samý příjemní lidé, a protože se tam ještě nebyl, tak by se na vás určitě moc těšili. Dobře, děkuji za pozvání, zdravím také posluchače, děkuji vám, že jste mě do pořadu pozval, a někdy zase naslyšenou. To určitě se zase ozvu, tak ano. Ano. Takže díky moc. Vážení přátelé, to bylo dneska s panem Jaroslavem Baštou všechno. No a my si tady dáme písničku, a protože já jsem přesvědčen o tom, že i když máme špatnou dobu, jasný, tak si tady dáme starou písničku Milana Chladila, Krásné je žít, a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc. Stejně tak přeji dobrou noc panu Jaroslavu Baštovi. Děkuji.